Přišel jste podpořit kandidáta do Senátu Josefa Regece. V čem bude podle vás přínosem? Tak je to relativně mladý kandidát. Myslím si, že by patřil k nejmladším senátorům a bylo by dobře Senát trošku omladit a bylo by také dobře, kdyby okres Blansko, kde pravidelně ve volbách vyhrává sociální demokracie, ať už to byly volby do poslanecké sněmovny nebo volby do krajů, tak kdyby tento okres zastupoval senátor za sociální demokracii. Ale proto je důležité, aby voliči sociální demokracie tady v Letovicích, Boskovicích, Blansku přišli k senátním volbám a podpořili našeho kandidáta.